Dobrý večer, vážení přátelé. Podle původního programu jste od 20. hodiny měli slyšet pořad s Tomiem Okamurou, ale všichni víte včerejší výnos ústavního soudu, takže Tomio Okamura byl naléhavě zván hned do třech celostátních televizí. Mám dojem, že to byla Nova, Prima a Česká televize, takže to měl postupně, takže se sem nemohl dostat. O to o něj nepřijdete, příští týden si udělá čas, když bude zasedat sněmovna, takže příští týden ve čtvrtek, tedy za týden, by měl být tady příští týden čtvrtek. No a protože jsme nechtěli dávat žádnou reprízu a během jednoho dne neseženete tak rychle žádného hosta, protože se musí připravit scénář, připravit se otázky, připravit se vůbec pořad, tak jsme se rozhodli se Soňou, kterou tady vítám, sedí tady vedle mě. Dobrý večer, vážení milí posluchači, zdravím vás ze studia Beta a tebe taky, Vladimíre. No, já tebe taky zdravím. Tak jsme se rozhodli, že se o tom, co se stalo v tom ústavním soudu, že si dneska budeme povídat. Samozřejmě ve druhé části pořadu budete mít možnost na telefonní číslo do studia Beta, tedy na číslo 731 720 756 dávat otázky, připomínky, a to jak SMS-kami, tak i přímo do vysílání telefonem. Takže je to úplně normální pořad, jenom jsme museli udělat tu výjimku. Namísto Tomia Okamury musíte se spokojit s námi dvěma. No, ale Vladimíre, to téma je opravdu horké, ano. A my chceme slyšet také názory našich posluchačů. A to byl také jeden z důvodů, proč jsem řekla, Vladimíre, jdeme tady do toho pořadu, protože lidi to zajímá, to, co se teďka děje. Všichni víme, že ústavní soud zrušil pravidla pro volby v České republice. Zeman změnu systému odmítá a varuje, že by mohlo dojít k neřešitelné krizi. A no, proto já si myslím, že tohle téma těch úprav 8 měsíců před volbami do parlamentu, to navíc v tomto nouzovém stavu je opravdu velice kritických a budeme mít co k tomu říct. Navíc pan Rychetský už podruhé ovlivnil vývoj voleb a povolební situace v České republice politický, a to velmi zásadním způsobem. Nejdřív se vrátíme do minulosti. Jistě si pamatujete na aféru, kdy za premiérování pana Jiřího Paroubka došlo k vládní krizi. Už sněmovna tehdy rozhodla je velkou většinou o zkrácení mandátu a už byl dokonce vypsán termín předčasných voleb. V tom do toho hodili vidle dva zrádci z ČSSD, Melčák a Pohanka se jmenovali, kteří přeběhli právě potom k Topolánkovi, k ODS, za řeknu potom kvůli čemu, a dali to k ústavnímu soudu s tím, že mají právo na celý volební mandát, jak to určuje ústava. A ústavní soud jim dal za pravdu a bylo to, a to už tam byl pan Rychetský, myslím, bylo to z důvodu toho, že poslanci nemají právo oproti ústavě si zkracovat volební mandát. Tehdy to byla legislativní chyba předsedy vlády Paroubka a ČSSD a vůbec právníků, kteří tam s nima spolupracují, protože kdyby bývali rozpustili sněmovnu po nedůvěře vlády, tak by to bylo podle ústavy, a ne, oni to udělali špatně, oni to chtěli urychlit a tak zkrátili si mandát. A pan Rychetský dal zapravdu těm dvěma, Melčákovi a Pohankovi, a volby předčasné se nekonaly a byl z toho pěkný volební maglajs. Jinak pan ODS tehdy si vybrala, byl to pan Dalík, tyhle ty dva lidi, protože na ně měli kompromateriály,
A v jednom případě se tam jednalo o úplatek 15 milionů korun a v druhém případě se jednalo o to, že pokud ten poslanec by se nepřidal k té Topolánkově vládě, i když byl zvolen za ČSSD, tak by na něj to kompro vytáhli a to by mu měl velký problémy. Takže u pana Rychetského zasahování do politické situace není nic nového. A ještě jednu připomínku, jestli dovolíš, Soňo, protože ty máš velmi pečlivě zpracované podrobnosti k tomuto, tak tehdy, když se, mám dojem, že to bylo, ty si to říkala, že to bylo v roce 2001, kdy byla přijata ta Dohontova metoda. No, byla schválena v roce 2000. Mluvím o sněmovně, protože u těch... O sněmovně, já ano. Taky. Zákonem číslo 204/2000 sbírky. V kterém roce? 2000. 2000 byla schválena. Ano. Tehdy pamětníci, kteří se zabývali o politikou, a já jsem se s tím živil, protože jsem to tom psal, tak si to pamatuju velice dobře. Tuto Dohontovu metodu prosazoval pan Rychetský a pan Václav Klaus starší proto, že od 90. let se stávalo pravidlem, že byla problematicky složit většinovou vládu. A tehdy pan Rychetský prohlásil, že musíme jít anglickou nebo americkou cestou. To znamená, vítěz bere vše. Takže vítězná strana, tím přepočtem 1,4 krát mandát, takže musí být zvýhodněná strana, která fakticky vyhraje volby, aby to bylo spravedlivé. To běželo 21 let. A teď najednou tentýž právník, který tehdy dělal předsedu legislativní rady vlády, tentýž právník a dneska předseda ústavního soudu řekne, že to bude neústavní, protože jsou ty menší strany kráceny na svých právech. Vyvolal v podstatě velké zděšení, protože se musí přijmout volební zákon. Já jsem četl diskuzi k Soně o tom, že lidi říkají, no jo, ale jak teď v době koronakrize ústavní zákon? Prosím vás, volební zákon není ústavním zákonem. Volební zákon je obyčejný zákon, který vyjde potom ve věstníku zákonů. To znamená, že je potřeba schválit 101. Je to volební zákon. Potom jsou tam další takové ty nařízení vlády, který nemusí být schvalovaný 101. Například o nouzovém stavu. To byl schváleno 54 poslancema prostou většinou přítomných. Takže v tom si lidi hodně pletou pojmy. Toto není ústavní zákon, toto je obyčejný zákon, který musí být schválen 101 poslaneckým hlasem, minimálně tedy. Potom to musí schválit Senát, no a protože Senát tam dával pan senátor, jak on se jmenuje, Polčák, tak tam vůbec nepředpokládám, že by to nepodpořil a musí to podepsat prezident. Prezidentovi se to samozřejmě nelíbí. Ne, že by se mu nelíbilo, že tento zákon, nález ústavního soudu vznikl, ale nelíbí se mi to, že vznikl tak krátce před volbami, 8 měsíců. A Soňa k tomu má podrobnosti, co se týče těch časů, jak to tam vypadalo. A řekni už poprvé, kde se ta Dohontova metoda začala používat. Ano, mám to tady připravené, tak... Poprvé byla u nás Dohontova metoda použita v volbách do obecního zastupitelstva v roce 1990. Od roku 2000 se používá tento přepočet ve volbách do zastupitelstva krajů. A od roku 2002 byla Dohontova metoda použita ve volbách do poslanecké sněmovny. A samozřejmě v roce 2004 pak ve volbách do Evropského parlamentu. To byly první volby do Evropského parlamentu. Podstata metody spočívá v tom, že se počet hlasů pro každou stranu jednotlivě dělí
postupně čísly ve stanovené číselné řadě. Jedná se o takzvaný dělitel. Počet vypočtených podílů je limitován počtem kandidátů této strany. Od roku 1990 byl systém přepočítávání volebních výsledků na mandáty změněn celkem čtyřikrát. Největší změnou bylo ustoupení právě od Hagenbach-Bischoffovy metody a přijetí Dottovy metody zákonem, jak jsem již říkala, 204/2000. Bylo to v roce tedy 2000 a poprvé v parlamentních volbách to bylo použité v roce 2002. Jinak pan Rychetský tak řekněme si o tom, co to je zač. Roku 1996. V první řadě musíme říct, že to byl vysoký komunistický představitel. Za minulého režimu byl vysokým komunistickým papalášem. To za prvé, tak pokračuj. Tak on byl poměrně teda mladý, on je rok narození 1943. Takže mimo jiné, možná si to posluchači neuvědomují, ale pan Rychetský spolu s dalším ústavním právníkem, že on byl od studií, on studoval ústavní právo, tak od studií, teda byl ve spolupráci s panem Jičínským, byl autorem ústavy Československo-Slovenské federace z roku 1968. Protože v roce 68, když se vypuklo pražské jaro, tak se přijímala ústava. Pan Rychetský, pan Jičínský, oba žijí, tedy samozřejmě pan Jičínský už je mimo, je starší, tak byli autory Československé federální nebo federativní ústavy. Stejně tak byl pan Rychetský podepsán jako jeden spoluautor, ze spoluautorů České ústavy platné od 1.1.93 po rozdělení republiky. Tak to byl jenom z mého pohledu pan Rychetský. Aktivně se účastnil politiky od roku 1996, kdy byl zvolen senátorem a až do jmenování místopředsedou vlády zastával funkci předseda ústavně právního výboru Senátu parlamentu České republiky. Rok 1998 až 2002. Místopředseda vlády a předseda Legislativní rady vlády. A to byly funkce, které zastával a zároveň předseda rady vlády pro výzkum a vývoj. Dále rady vlády pro záležitosti romské komunity a rady vlády pro národnostní menšiny. Až do 17.10.2000 byl na těchto funkcích a poté byl 17.10.2000 až do 1.2.2001 ministr spravedlnosti. Tak Vladimíre, kdy nastoupil do role ústavního, předsedy ústavního soudu? Nebo do ústavního, ano, byl jmenován prezidentem republiky, který ho prosadil předsedou vlády Milošem Zemanem, který ho prosadil přes Senát, takže roku 2003 se stává členem ústavního soudu. Předsedou. A byl předsedou, zvolen jako předseda. Předsedou, to zvolí, ano, to zvolí soudu, to. Ústavního. Jinak ústavní Ale soud. Ještě zajímavé je, Vladimíre, ten mandát mu končil, to je na 10 let, a končil mu v roce 2013. A tehdy ho opět teda Miloš Zeman protlačil tady na tu funkci. Nicméně pan Rychetský prohlásil, že ji bude vykonávat až do roku 2017, potom, že z této funkce odejde. Kvůli Ale věku. Jak vidíme, tak jeho názory se mění a vlastně ta funkce by mu měla končit v roce 2023. 23. A ejhle, to bude přeci volba prezidenta České republiky. A proto také se Andrej Babiš ptal, zda bude, aby mu odpověděl, zda bude kandidovat za hnutí STAN do právě těchto voleb v roce 2023. On to samozřejmě popřel, ale
znáte to, není šprochu, aby na něm nebylo pravdy trochu. On sice prohlásil jednou na otázku novinářů, že nehodlá kandidovat na prezidenta, ale protože známe jeho ambice po vysokých funkcích, tak já jsem přesvědčen o to, že není vyloučeno, že jestli v té době, v roce 2023, bude ještě existovat politické uskupení STAN, takže ho tam může klidně nominovat. A jenom bych chtěl ještě připomenout, že ústavních soudců je 15. 11 bylo pro tento paskvil a 4 byli proti tomu a vyhrazovali se proti tomu docela ostře. Například podle mého názoru jeden z nejlepších ústavních soudců, kterého máme, Jaroslav Fenik, prohlásil, že jestliže tam ležel návrh z tohoto zákona, zrušení tohoto zákona volebního v současné podobě, 3 roky. Tak více než 3 roky, takže je na nejvýš podivné, že si na něj tak rychle udělali teď čas, protože dneska máme 3.2. a už teprve 19. ledna předseda ústavního soudu, pan Rychetský, dal, protože to je jeho právomoc, na projednávání ústavního soudu tento zákon. Běžná praxe je u jiných věcí, že se projednává ta ústavní stížnost anebo popud, podnět, tento podnět dali právě senátoři a podepsán byl tam senátor Polčák, tak teď už je snad, europoslance, myslím. Nejsem si jistý, ale to je jedno. Byl tehdy, byl senátorem a dal to tam, jestli senátorem furt, nevím. Já ten senát moc nesleduju. Ale většinou, když se to dá na pořad jednání ústavního soudu, tak se to projednává ze všech stran velice důkladně a vůbec není nic divného, že se ten jednotlivý případ projednává třeba rok. A nebo taky 5 let. A tady byla jasná snaha o to, co nejrychleji to urychlit. A nad tím se pozestoval právě ústavní soudce pan Jaroslav Fenik. A těch 11 bylo pro těch dalších 11 ústavních soudců. Já jsem četl cení vyjádření paní ministryně spravedlnosti Benešové, která řekla, že to přečetla jenom zběžně, protože to je horká novinka a protože to je právnice, tak oni, ty právníci, musí ten spis nebo to usnesení prostudovat opravdu z právního hlediska, to znamená každý slůvko a všechno možný, ale že jí to připadá velice podivné, jak rychle to bylo taky udělané, a prohlásila tam jednu větu. Víte, oni i ústavní soudci jsou jenom lidé. Je mnoho lidí, nebo takhle ne, je mnoho lidí. Možná, že někteří byli rádi, aby jejich ústavní funkce po skončení mandátu se opakovala. Nevím, řekla paní Benešová, co zatím všechno je, ale takhle to v životě chodí, že vždycky je něco za něco. A teď si vezmeme... Zvláště v politice. Zvláště v politice. A teď budeme konspirovat. Jestli je pravda, a nemůžeme to vyloučit, co jo, že STAN bude nominovat ve 23. roce Rychetského na prezidenta, on je ročník 43, takže by to byl opravdu jeden z nejstarších prezidentů vůbec na světě. Jo. No, tak bylo by mu 80. Jedna. Tak on je 34. ročník. O 6 let starší jak já, 72, 6 je 78. Takže v roce 2023 by mu bylo 80, rovných 80 let. Ano. Takže to není vyloučeno. No a samozřejmě on by potom navrhoval ty senátory, teda ty ústavní soudce. Takže to je to. A teď jdeme k tomu nejdůležitějšímu, Soni. Četl jsem dneska názory několika politologů, několika právníků zabývající se ústavním soudem, ne, ústavním právem. Právník, ústavní právník, prosím vás, nikoliv ústavní soudce, ale právník zabývající se ústavními zákony, Kysela, Jan Kysela, myslím, že se jmenuje, prohlásil, že tento verdikt ústavního soudu může způsobit velký chaos a dokonce nejsou vyloučeny i
zrušení, není vyloučeno zrušení voleb, že se nebudou konat volby. A vysvětlíme proč. Soni, máš k tomu něco, nebo to mám vysvětlit, jak to je? Vysvětlit to, nicméně my jsme probírali vlastně všechny možné eventuality, tak jak jsme pročítali informace, které ten den probíhaly v tisku a na internetu, a přemýšleli jsme, co všechno je možné. Takže Vladimíre, k čemu jsme došli, řekni. Takže za prvé, jako každé rozhodnutí ústavního soudu, které mění zákon, tak musí být ten zákon novelizován sněmovnou, odsouhlasen senátem a podepsán prezidentem republiky. Sněmovna nemá v této záležitosti přijaté usnesení o stavu legislativní nouze. Stav legislativní nouze je většinou ten, kdy je málo času. A nebo se používá velice účelově, jako například církevní restituce, které se projednávaly ve stavu legislativní nouze. To znamená, celá účelově, že neproběhly ony tři čtení, kde se může dávat pozměňovací návrhy, o všech se musí rokovat, o všech se musí hlasovat. Až teprve se hlasuje o konečné podobě ve třetím čtení, což může trvat třeba dva měsíce. U zákona přijmutého legislativní nouze ty poslední dva odpadají, je jenom jedno čtení, bez toho, aby mohli dávat poslanci pozměňovací návrhy, a můžou se vyjádřit pouze, zdali jsou pro anebo proti. Takže ten teď stav je otázka, legislativní, aby to někdo navrhl, no, a aby si to poslanci odsouhlasili. Přesně tak. Stav legislativní nouze musí odsouhlasit většina přítomných poslanců v sále. Jo? Tohle podle jednacího řádu. Takže když se vrátím k těm restitucím, tam byl ta legislativní stav nouze proto, že tehdy odstoupili dva poslanci, Tluchoř a ten Schneider, kteří nesouhlasili s církevními restitucemi, ale protože tam existovala dohoda ODS a TOP 09 s Kalouskem a Nečasem, myslím tehdy, tak oni se vzdali mandátu a místo nich tam přišli dva jiní poslanci, mimo jiné i poslanec, který byl nepravomocně odsouzen k odnětí svobody za podvody, za trestný čin podvodů. A tam, kdyby neprojednávali církevní restituce ve stavu legislativní nouze, tak tento poslanec už by šel do vězení. Už by se toho nedočkal. A následoval by tam další místo něho, a ten taky pro ně nebyl. Ten byl z té party Tluchoř, Schneider. To byla poslanecká nouze. To byla poslanecká nouze, ne legislativní. A takže to honem rychle odsouhlasili. Tento poslanec, samozřejmě něco mu za to bylo slíbeno určitě, tak tento poslanec to odsouhlasil a prošlo to o dva hlasy. A to je. A po týdnu si šel sednout. Po týdnu si šel sednout asi na 4 roky. Tak no, toto je to zkrátili stav za odměnu. Legislativní nouze. Pokud by tady v tomto případě si odsouhlasili stav legislativní nouze, pak by museli přijmout tu novelu toho volebního zákona 101, minimálně 101 poslancem na první schůzi, na prvním čtení, okamžitě. Otázka je, já jsem přesvědčený Soňo o tom, že Andrej Babiš tady bude se bránit, samozřejmě, protože tady ten zákon je proti němu. Co si budeme povídat? On se jenom k tomu proti němu vyjádřil, bere to jako jeho osobní útok na jeho osobu, ze strany teda pana Rychetského a vůbec celé opozice toho demobloku v uvozovkách. Takže Andrej Babiš se brání a myslím, že to správně to i jako rozebral a správně se k tomu vyjádřil. Skutečně on strašně vadí. Všemi možnými způsoby se snaží ho odstranit. A tohle je vlastně taková jedna z možností, jak mu znemožnit, aby uspěl v parlamentních volbách a aby dál byl předsedou vlády, aby hnutí ANO, aby uspěl. Já bych to opravil trošičku. Oni mu nemůžou znemožnit vítězství ve volbách, očekávané. Ale oni mu znemožňují tím, že zruší Dohontovu metodu,
že dostane těch mandátů víc. Ano, ano. Protože oni ve volbách dostalo ANO v 17. roce 30,5% a potom v tom přepočtu dostali 78 poslanců, což když přepočítáme na poměr v poslanců je 40%. Mm-hmm, ano, to je jako kdyby vyhrál teda v přímej bez tohohle toho 40%. Ano. Tím byl zvýhodněný. To jsou ty hlasy, jsou vážení ty posluchači, těch malých stran, který propadly v tomhle případě Babišovi. Ano, o ty se jedná. A teďka oni to udělali proto, ta opozice, v podstatě Rychetský jim šel na ruku, aby ty hlasy se ty mandáty, aby se rozdělovaly ne podle Dohontovy metody, ale nějakým jiným způsobem. Musí se, prosím, pěkně vytvořit ten mechanismus. Protože ty hlasy u těch stran, těch pidi stran, které určitě do těch voleb přijdou stejně, tak ty propadnou taky ve prospěch těch stran, které uspějí. Ale nikdo neví, jakým způsobem se budou přepočítávat. A o to právě šlo, aby ten vítěz nebral vše. Protože se předpokládá, že vyhraje. A další věc ještě, která tady může nastat. Počítejme. Babiš má 78 poslanců a tento zákon jde proti němu. Evidentně proti němu. Nevím, jak se k tomu postaví SPD, ale předpokládám, že 8 měsíců předpokládám, prosím vás, já jsem se o tom s Okamurou nebavil, jak se k tomu postaví. Oni ještě nevědí, oni kvůli tomu budou rokovat. Okamura je takovým jazyčkem na vahách právě v současné situaci. Počítejme, 78 poslanců, Okamura jich má 19. To je 88-97. Já nepředpokládám, že by pro zrušení této novely, to znamená nepřijetí této novely zákona, hlasovalo ČSSD. Protože samozřejmě Hlavně ČSSD na tom přepočtu tou Dontovou metodou prodělalo. Ano, ty malé strany prodělávají, jo? Takže pozor, tady je zajímavá zápletka. Malé strany prodělávají. Ano. Nicméně v otázce principu je strašně zajímavé, jak se právě ty jednotlivé strany postaví a zda podpoří Andreje Babiše. Tam se jedná o jinou věc. Máš pravdu, byli poškozeny. Ano. Ty partaje malý. I co se týče počtu hlasů na mandát. Ale vůbec tento nález ústavního soudu neznamená, že se zrušil 5% všech hlasů nutných pro vstup do sněmovny. Ano, ano, to zůstává. Jestliže sociální demokracie, a je úplně jedno, jestli půjdou samostatně dneska, nebo se zelenými, ano, nedostanou 5%, a já bych si to moc přál, tak do té sněmovny zkrátka nepůjdou, ať už tam Dehont je, nebo není. A teď se jedná o to, jak kdo bude chtít podpořit tuto novelu a nebude. Já nevím, jak na tom, říkám, bude, ale mají SPD, předpokládám, že bude proti té přijaté novele, protože je to příliš brzo a bude se muset předělat v podstatě celá volební strategie. A tak by bylo potřeba další minimálně 4 poslanci ještě. A já jsem moc a moc zvědav a já jsem se dneska neměl čas dovolat do KSČM, ale jsem přesvědčen o tom, že KSČM nepodpoří vládní koaliční stranu Andreje Babiše a budou hlasovat pro přijetí té novely. Takže opravdu mám obavy právě, že proto jazyčkem jsem se zmiňoval na váhách nebude jenom SPD, ale především komunisti. Ano. ČSSD je jasný. Dala bych ruku do ohně za to, že budou právě pro přijetí té změny ústavního zákona, ale u SPD to se dozvíme protože přesně. Já se domnívám, že Tomio Okamura si je vědom těch vyšších cílů a toho, jak je celá situace nebezpečná a jak to de facto nahrává celkově globálně právě Pirátům a tady těm nově vytvořeným koalicím, které mají, a já
si to myslím, že mají dost velkou sílu, že oni nepotřebovali právě tady tu změnu těch 5%, který se sčítá, a když je to trojkoalice, oni potřebují 15%, že když jsou dvojkoalice, potřebuje 10%, že oni měli tak našlápnuto, že na to došáhnou. Problém, největší problém je u ČSSD a u KSČM. A jak jsi zmiňoval, také nevím, jak KSČM bude se k tomu stavět, protože je to pro ně skutečně velice výhodné. A pokud by překročili totiž 5%, no, tak by měli, tak by získali víc mandátů. Ano, přesně tak. Protože při přepočtu, aspoň tak, jak se to vypadá, že by se to mohlo počítat, prosím vás, je to jenom takový nástřel, který jsem četl u jednoho politologa. Takže u 5,07% STAN získal 6 poslanců. Kdyby to bylo podle toho novely, tak by získalo 10 až 11 poslanců na úkor právě nejsilnější strany. Takže já se obávám, že KSČM, která bude mít taky velké problémy za současného vedení a za těch Filipínců, kteří tam sedí v tom sněmovně, jinak KSČM jsou Filipínci, jo, co sedí ve sněmovně, a vůbec ty, co podporují svého předsedu Filipa. Takže jsou Filipínci. A to není můj výmysl, to vymyslel Josef Skála. Mně se to jenom strašně líbí. A jinak zase pro zajímavost Martin Koller říkal, že by se mělo jim říkat Vietnamci, těm KSČM. A to proto, že pan Filip je jedním z největších plantážníků, soukromých plantážníků ve Vietnamu. To se taky neví. Jdeme zpátky. Vladimíre, proč tedy zrušil Rychetský to, že ty koalice musí mít vždycky ten násobný počet hlasů, tak, jak jsem se zmínila. Jasně, ano. Pro koho, komu to prospěje? Už jsem říkala, že vlastně těm dvěma koalicím, těch se to tak moc netýká. No, ale týkalo se to. Dobře, ale ODS. Komu to nejvíc nahrává? Kví bono? Pirátům. Já bych neřekla. Já bych řekla. Dobře. Už kdo sleduje politické dění, ty taky to určitě víš, tak už došlo 8 měsíců před volbami v těch dvou koalicích, dvojkoalici a trojkoalici, k třecím plochám, k tření a k hádání se. STAN a Piráti se začali dohadovat kvůli pozicím na kandidáce. A STANu se nelíbilo, jak Piráti v čele magistrátu likvidují Prahu. Kvůli tomu se tam začaly střenice. V té trojkoalici začaly třenice TOP 09 a ODS, protože ODS měla mnohem větší volební výsledek, a přesto se dohodli, že volebním lídrem bude paní Adamová Pekarová. A některým odesákům se to nelíbilo, protože říkali, tak proč oni se tam skoro nedostali, a já podotýkám, dostali se tam pod vodem, topka. Takže tyto koalice se už třou a začínají hádat 8 měsíců před volbama. Obě dvě ty koalice, jak dvou, tak tří koalice, prohlásili, že to je volební koalice, aby odstavili od moci Andreje Babiše a ANO, ale okamžitě po volbách, že se ty koalice zruší a každá strana, která se díky ní dostane do parlamentu, si založí, pokud bude dostatek poslanců, vlastní klub poslanecký ve sněmovně. To znamená, že tyto koalice byly naprosto účelové a nebylo vyloučeno, že kdyby se nechala tam volební zákon, jak je, a kdyby se tam dostali, takže nakonec ty koalice se tam budou hádat jako psi v oko zhozenou do kostela. To se budou hádat stejně, Vladimíre, protože jde o kandidátku. Tak, a to se budou hádat. A teďka, já jsem přesvědčen o jedné věci, že ty koalice ani do voleb jako koalice jít nemusí. Tak mi to přijde, že STAN se bál, protože šel do koalice s Pirátama, že už nedostane ani těch 5%. Na druhou stranu byl šíleně
narost, ramena mu narostly, Stanu Rakušan, no, ten už chodí jak mistr světa, protože uspěli nejvíc ve Senátu, který normální lidi nevolej a nenávidějí. Takže uvidíme, jak to všechno dopadne. Každopádně je zcela jasné, že nás čeká, pokud ty volby se budou konat, pokud ta sněmovna tu novelu zákona stihne a bude chtít přijmout, tak nás bude čekat stejný mumraj jako teď. A navíc bude strašně obtížné sestavit 101 koalici. Já bych ještě k tomu řekla tolik, že vlastně tady ty koalice, které jsme teďka jmenovali, když uspějí ve volbách, tak oni vlastně počítali právě v té koalici, že budou mít větší počet mandátů díky té Dehantově metodě, a tohle vlastně neplatí. To se míjí účinkem, protože teď budou mít teda všichni rozděleno jiným způsobem. Ale komu prospěje to, že snížil ty počty pro hlasu pro koalici na 5%, to znamená, že když půjde ČSSD se zelenými, tak jim stačí 5%. Já bych řekla, že celá tady to všechno tohleto kolem toho snižování toho počtu procent, že právě má pomoci ČSSD. Dva účely to mělo přijít. Proti Babišovi. Proti ČSSD. Podpora ČSSD, protože když se podíváme do minulosti Rychetského, tak víme, že on byl vlastně ve vládě ministrem, místopředsedou právě za ČSSD. Na to nesmíme zapomínat, protože tady ta strana je zřejmě asi jeho nějaká srdeční záležitost a zřejmě má vztah i k panu Hamáčkovi a Petříčkovi a zřejmě asi i k Aspen institutu, protože pan Rychetský, tak jak se vyjádřil o něm Andrej Babiš, není apolitickým ústavním soudcem. On se několikrát vyjadřoval se svým jasným politickým názorem. Ano. Také nyní se říká, že ústavní soud není ústavním soudem, ale je to ústavní soud pana Rychetského, a, že je to jeho záležitost. Máme tady dvě exekutivní komory. Horní komoru, senát, dolní komoru, sněmovnu. A ejhle, máme tady i třetí komoru, a to je ústavní soud, který ovlivňuje politickou situaci. Přesně tak a chová se naprosto účelově. Tak účelově. Je ještě jedna věc. My jsme ještě neřekli, kdyby se náhodou nepodařilo sněmovně tu novelu přijmout. Znova opakuji, musí se vypracovat celá nová metodika přepočítávání hlasů. Celá nová. Vladimír, 8 měsíců, to je přece dost dlouhá doba. Ale není. Já vím, to nejsou moje slova. Já vím, to říkal pan Rychetský, jo? A další podobný, ale není. Protože ten legislativní schvalovací proces, znova říkám, jestli to nebudou prosadit, jestli to neprosadějí tím legislativní nouzí. Ale může se stát, že nebude přijatý nový volební zákon s neseženou 101 poslanců, může se to stát. A co by potom následovalo? Nemohly by být volby. A protože skončila podle ústavy volební mandát vládě, tak by vláda musela podat demisi. A nemuseli by podávat demisi poslanci, protože by musí tam být poslanci a nebyly by volby. Pak by následovalo to, že by prezident musel jmenovat úřednickou vládu. A já se ptám, co by Miloši Zemanovi bránilo, aby pověřil sestavením úřednické vlády Andreje Babiše? Naprosto nic. Naprosto nic. Takže bychom byli v menšinové vládě, která by nemohla nic přijmout, protože by ten parlament většinově jí nešel na ruku, volby by být nemohly, takže pan Rychetský tady, a to jsou slova těch ústavních právníků, tady připravil český politický scéně pěkný guláš. No. Pěkný guláš. No tak rozhodně to není žádné stabilní politické prostředí, které prosazoval právě při opoziční smlouvě a tohoto volebního zákona, jehož vlastně to dítkem.
On se na tom podílel, to je jeho práce. A v současné době říká, že je to protiústavní. To znamená, on popírá sám sebe. Pan Rychetský si protiřečí. Je to tak a já tady hledám teďka, zatím se mi to nepodařilo najít, takže to řeknu z hlavy. Já jsem už viděl někde na internetu jak by to vypadalo teď, jak si to a jak to vypadalo předtím. A tak já třeba, co si pamatuju, a je mi to dost nejasné, protože tady píšou, že Babiš musí kývnout na pravidla, která ho připraví o poslan. Nemusí. Jo, takže já si myslím, že on by přišel o 18 poslanců, kdyby se to nepočítalo Dantovou metodou, tak by přišel Babiš při stejným volebním výsledku o 18 poslanců. Ale teď nevím, jestli oni vycházejí z preferencí anebo z voleb a je mi to nějaké podivné, protože tam 22 poslanců původně mělo SPD a Piráti, Piráti měli snad o nějaký desetinu větší, lepší volební výsledek. Já to nemůžu teďka najít. Vladimír, víš co, ale také to psali v mainstreamu a nemůžeš na to dát. A to mi není jasný. To je právě taky ta manipulace. Poslouchejte, co tam bylo napsané. Že v toho nového přepočtu by Piráti posílili o 8 poslanců a SPD jenom o jednoho. Jak je to možný, když měli stejný počet poslanců podle Dantovy metody, Piráti měli o nějakou desetinu nebo dvě desetiny lepší volební výsledek, tak jak je možný ten nebetyčný rozdíl, že by Piráti dostali 8 poslanců navíc a SPD jenom jednoho? Ovšem z té tabulky nevyplývalo, zdali vycházeli ty mainstreamoví novináři ze současných preferencí, které jsou nadsazené u Pirátů a podsazené u SPD, anebo jestli vycházeli z těch čísel reálných z minulého volebního výsledku. Protože to byl naprostý nesmysl tady z toho, co jsem vyšel. Takže tady už vidíme... Statistické údaje jsou manipulované. Tady už vidíme to, co nás čeká. Lhaní, manipulace, bordel. Jsem tady přečet jenom takovou věc, že Babiš bude muset, prosím vás, že Babiš bude muset přijmout... Je to diktát předsedovi vlády? Babiš bude muset přijmout tu novelu, která ho připraví o poslance. Ježíši, Babiš nemusí přijmout vůbec nic, bude záležet na sněmovně. Já si myslím, že opravdu někteří ty politici tak podceňují své voliče a vůbec lidi, protože to, co z nich vypadne, tak to si chytáte za hlavu. Říkáte si, jak je možný, že tenhle člověk tam sedí. To je takový nesmysl. Když vemete trošku, budete logicky uvažovat, tak vidíte, jak ty věci se odehrávají a dáte si dohromady fakta, vlastně ta situace se vám celá otevře a potom vám do toho nějaký pirát řekne, že vyjádření pana premiéra, že ústavní soud se snaží ovlivnit volby, je krajně nezodpovědné. Pan premiér má pravdu. Má. A ještě jedna věc, prosím vás. Já nemám rád Babiše, ale vždycky si kladu otázku. Dobře, vyhodíme Babiše. A kdo na jeho místo? A jsme tam, na co mi nikdo nedokáže odpovědět. Tam totiž už se cpe Pirát Bartoš. Umíte si vůbec představit, vážení přátelé? Tohle feťáka. Kdyby byl tohle ten člověk premiérem, člověk, který má na svém kurikulum vitae, tak má... že migrace je přínosná pro Evropu i pro Českou republiku. Podporovatel Antify. Sdílení bytů, sdílení aut. Ano. To znamená likvidaci soukromého majetku. No to známe. Jo. Tohle to mají Piráti. A podívejme se, Andrej Babiš si hrabe pod sebe jako každý, ale... Podívejme se na to, jak to vypadá na západ od nás, co se týče té migrace nebezpečný a jak to vypadá u nás.
pořád tady na tom jsme neskonale líp. Myslíte si, že kdyby se dostal do premiérského křesla ten Bartoš, dredatý, který nemá žádný vztah tady v té zemi, nemá, který se nepovažuje za Čecha, ale za Evropana a globalistu, za, jak oni tomu říkají, no, mají na to nějaký multikulty, tak on by je sem pozval stejně tak jako Merklová, wir schaffen das. A já se tě zeptám, jak dlouho si myslíš, že by vydrželi nedotknuty Benešovy dekrety? To je další problém, protože se rozvířila na Evropské komisi diskuze o tom, že by se tyto postupimské dekrety, které nejsou jenom u nás, ty jsou všude ve světě, teda v Evropě, že by se měly rušit jako anachronismus, jako vyčpělé, jako neplatné. A samozřejmě, protože ty Němci a hlavně sudetoněmecký Landsmannschaft si netroufne na Poláky, kteří jim jasně řekli na to, až zapomenou, že by je vytřískali ještě jednou. Poláci, prosím vás, vyhnali všechny Němce bez rozdílu. Jestli byl pronacistický nebo protinacistický, všechno jedno, všichni Němci pryč. Totéž udělali Holanďani, Belgičani, nakonec i Francouzi. My jsme odsunuli Němce. Byli spravedliví. Potom, když probíhaly komise, a nechali jsme tady asi 280 tisíc nebo kolik Němců, kteří prokazatelně nebyli nacisty ani v Hnanové straně. Já osobně znám několik více národnostních rodin, kdy opravdu tady zůstala Češka plus Němec a nebyli odsunuti Němci. Ano. Nicméně pak došlo k tomu, že sami vycestovali do západního Německa. Dokonce jsem četl údaj, že okolo milionu Němců tady zůstalo a jenom 2,5 milionu jich bylo jich 3,5 milionu, takže dokonce milion jich tady zůstalo a 2,5 milionu bylo odsunuto. Tak, jo? A teď to nastolili zase na jednání, aby se zrušili Benešovy dekrety. No to jsou trnem v oku samozřejmě, ale když seš u těch Benešových dekretů, zmiň Lisabonskou smlouvu a vlastně podmínku Václava Klause. No Václav Klaus podepsal Lisabonskou smlouvu jako poslední prezident celé Evropské unie. On se toho, a to je tomu slouží ke cti, On se spěčoval podepsat Lisabonskou smlouvu a nakonec do ní prosadil podmínku, že nikdy se nebude jednat o platnosti Benešových dekretů. Jenomže... Jak běžel čas, tak se na tuto podmínku zapomnělo. Ano. Evropská komise má jiné složení a na tuto podmínku zájmy kašle zvysoka. A tak rozvířuje znova toto jednání. Uh-huh. A proto by to také znamenalo? Se mění neustále dějiny, proto dochází k tomu ohýbání dějin, protože se to chce samozřejmě využít patřičně, jedná se totiž o majetky, jedná se o peníze. Jedná se o celé pohraničí. Já jsem četl takový názory těch některých lidí, hlupáků, kteří říkali, no a co, tam jsou stejně prázdné vesnice, ty lidi odešli, tam není práce. No samozřejmě, protože se záměrně zničilo zemědělství. V každé té vesnici, i v té nejmenší vesnici, tak v okolí bylo JZD nebo nějaká přidružená výroba, kde ty lidi měli práci. Jakmile se to záměrně zrušilo, aby nebyla soběstačnost a zaměstnanost, tak se ty vesnice vylidnily. To je celkem logický. Ale jsou pořád naše. Ty majetky jsou lidí, kteří pozůstali. Zem je naše, česká. A tím, že by se zrušili Benešovy dekrety, tak by se vrátilo Němcům to, co ukradli Čechům při násilném vystěhování skoro 400 tisíc lidí z pohraničí po Mnichovu. Ano, v roce 1938. Přesně tak. A já jsem tady, dá se to najít v archivu, jsem tady měl, načetl jsem vyjádření očitých svědků, lidí, kteří to zažili. Jo? Bylo to ze 68. roku, kdy ještě žili ty lidi.
Takže to je další problém, který by Piráti, pokud by se dostali k vládě, okamžitě začali řešit a věřte tomu, že by Benešovy dekrety zrušili. A teď si postavte otázku. Kdo na funkci premiéra? Kdo? Okamura na to nemá a nikdy mít nebude. Ale má. Ale bohužel ne. On sám na to má, ale nemá na to gebíry, myslím, jako u lidí. Nikdy nezíská tolik hlasů. Já bych si to moc přál. Ale nevěřím tomu. Bavíme se o počtech jeho poslanců, o tom, jakou má sílu, ale já jsem právě, když si řekl, že na to nemám, jinak na to má. Ale je, samozřejmě osobnosti na to má, to by byl premiér jak vyšitej. Přesně tak. Samozřejmě, to, ale myslím, jako nemá na to šanci. V současné době na to nemá šanci. Navíc, když se znova objevují další a další uskupení, které chtějí dovolit. Já tady a budu které hovořit, křičí, že chtějí sjednotit opozici. Já tady v úterý budu mluvit s panem Kollerem příští úterý o té nové uskupení Přísaha pana Šlachty. Protože Martin Koller moc dobře ví, co je to za ptáčka, teda ten člověk. Jo? To bude zajímavé povídání. Nenechte si ujít. Protože já jsem se s ním o tom dneska domlouval, tak jsme se o tom bavili, já jsem si něco ještě k tomu dohledal. Je to pěkný ptáček. A nejenom on, ale další a další se tady objevují, že se budou spojovat. Uvědomte si jednu věc. Nikdo nemá šanci překročit 5%. Ty nové strany a straničky, nebo ty zavedené pěti straničky, které už tady jsou dlouho, jako jsou třeba Národní demokracie ve spolupráci s Rozumnými Petra Haniga, vždyť ty už šli do tolika voleb a nikdy neuspěli. Další a další straničky neuspějou, jenom seberou solidarita a tak dále. Jenom seberou hlasy těm, kteří se za tento lid a tento stát perou, a to je hlasy SPD. Já si vždycky vzpomenu na poslední volby do Bundestagu. Jak ta předsedkyně Pegidy, ano, která by se dostala do Bundestagu levou zadní. Petra nějak. Ta prohlásila, že nechce tříštit vlastenecké síly a že nepůjde Pegida do voleb a doporučila všem svým členům a příznivcům, aby volili AFD. Ona teda nakonec i kandidovala za AFD, a dostala se, ano, do parlamentu, tam se to potom rozpadlo, ale... Ta frakce se tam rozpadla, no. Ale tohle to by se mělo udělat tady. Ne. Tady je spousta ambiciozních jednotlivců, kteří si myslí, že se přisajou na ten cecík. Ono to je totiž pohodlný život, co si budeme povídat. Tam nemusí dělat v podstatě skoro nic a mají veliký peníze. Já osobně od roku 90 tvrdím, že zprofesionalizování poslanecké činnosti byla největší chyba, protože tam nejdou lidi kvůli tomu, aby sloužili vlasti, aby sloužili lidem, ale jdou tam, aby si nahrabali. A hlavně tam jdou lidé, kteří se v reálném životě nejsou schopni uživit a je to poměrně... Ale to je pohodlný. Já jsem příznivec toho, co tady bylo za minulého režimu, který jsem nemusel, byl bojoval jsem proti němu, ale toto bylo dobrý. Všichni, kdo byli ve sněmovně národu, ve sněmovně lidu, tak byli na základě refundací. To znamená, jestliže tam seděl půl měsíce traktorista, dostal půl měsíčního platu, jako kdyby chodil do práce. Jestli tam seděl půl měsíce rektor vysoké školy, dostal půl svého měsíčního platu. Tak to bylo spravedlivé. Dostávali ještě nějaké příplatky, dostávali nějaké lacinější jídlo a nějaké výhody, ale nevydělávali takhle šílený a nemravný peníze. Tak já jsem se ještě chtěla zeptat, v případě, že by ten zákon, ta novela, že by prošla, myslíš si, že by to zlepšilo nějaké prostředí, že by byla větší stabilita? Nebyla, nic by to nezlepšilo. Podle mého názoru to nezlepší vůbec nic. Počítejme. Já předpokládám, že zvítězí ANO.
Nezvítězí 30%, ale zvítězí. Nevěřím, že Piráti dostanou tolik. Oni totiž hodně křičí, ale ta mlčící většina, ta prostě ta není slyšet. Ale to jsou lidi, kteří si dokážou spočítat, ano, my jsme dostali od Babiše tolik a tolik, kdo by nám to dal, a to tady prostě je. Takže uvidíme tak nakonec. Tak já říkám, že já si neumím představit jiného tolik ještě premiéra. Já si neumím představit, tady nevidím jiného premiéra. Viděl bych, kdyby to byl Okamura, protože to by byl vlastenec, samozřejmě, to by se ale Sereš a Deep State a Evropská komise to by nepřipustili. Jo, takže spočítej, ano, to bude. Dostanou se tam, na druhém místě počítám opravdu ty Piráty, aspoň podle toho, že já vím, že jsou nadsazený, ale dostanou se tam, protože je spousta hloupých lidí, kteří netuší, koho volí. A kteří nemají žádnou zodpovědnost tady k té zemi. Dostanou se tam, zcela určitě se tam dostane SPD, které má teďka 12% asi. Dostane se tam, podle mého názoru, se tam dostane ODS. Určitě, a budeme zase mluvit o ekonomických vazbách na všech úrovních, krajských, okresních. Nevím, zdali se tam dostane se tam koalice ODS, ČSL a KDU-ČSL a TOP 09, pokud půjdou takhle v koalici. Nevím, jak... No, ty se tam dostanou. A dostane se tam i STAN. Ale nejsem přesvědčený o tom, zda se tam dostane KSČM za současného vedení, a nejsem přesvědčený o tom, že se tam dostane koalice ČSSD Zelený. To je teda konstrukt. To už opravdu ty ČSSD neměli kam šáhnout. Takže oni to vidějí v europarlamentu, ale u nás ty Zelení, to je prostě, no, to je ty jsou tak profláknutý, že ale spíš jim možná přihorší. Ale oni potřebují jakýkoliv hlas jen, aby měli, protože jejich pozice je špatná. Takže si veme vyrobit tam ANO, ODS, Piráti, STAN, TOP 09, SPD. 6 stran. Počkej. Máme trojkoalici, dvojkoalici, protože oni by se okamžitě rozpadli. SPD, ČSSD, ano, 8. ČSSD jsem řekl, že se tam nedostane. Myslíš jako už nově? Ano. Dobře. Nedostane ČSSD ani ve spojení s tím, si myslím, se zelenýma, ani bez nich nedostanou 5% hlasů, protože by je volil jenom hlupák. Já doufám, že, že všichni s tebou souhlasíme, protože ČSSD to je prostě ta strana tak profláknutá, a Aspen Institut. Takhle, nejhorší strana jsou parlamentu. Piráti, ale u ČSSD je to o to horší, že to byla strana, která bojovala za spodních 10 milionů za vedení Zemana. No a teďka... a ta se tak, tak nejvíc se zpronevěřila svý historii a svýmu programu ze všech stran, co jsou tady a u nás. A teď bojuje o miliony, ale na stříkačky proti lidem. No. Proto se taky hodí Hamáčkovi nouzový stav, protože kdyby ty stříkačky za 100 milionů koupil v normálním provozu sněmovny, tak by mu to neprošlo. Ale takhle to proti lidem koupil, a to jsou stříkačky, které dokážou zabít. Ano. Víš, ta Češka v tom Dánsku, jak... 50 metrů. Jaký to šoupl na zeď, a tohle to koupil pan Hamáček. Takže já nejsem přesvědčený o tom, že se tam dostanou. Vážení přátelé, máme od 20. hodinu. My si teď se Soňou dáme čtvrthodinku přestávku a po té SMSky. A můžete nažavit telefony. A můžete i volat už. A zase opakuju tomu pánovi, co volal. Jeden posluchač nám volá okamžitě po začátku pořadu. Vždycky, prosím vás, až po přestávce. Vždycky v každém pořadu, kromě nad dopisy posluchačů, kdy se může volat od začátku, tak vždycky až po přestávce. Tak pište SMSky a o 49 volejte. Tak zatím na 15 minut. My jsme tady zpátky, vážení posluchači, a čekáme na vaše reakce. Jsme zvědaví, jaký máte názor na náš pořad, na hodinku, kterou jste
nás slyšeli mluvit. Takže Vladimíre, ty ještě chceš k tomu něco dodat? Ty ještě vlastně si měl jeden takovou připomínku, jsem mi říkal, než nám začnou lidi volat. Číst SMSky, takže to jsem zapomněl říct v první hodině, že tady ještě taky hraje roli, že by mohl v případě neuskutečnění se voleb a rozpuštění sněmovny vládnout senát. Pánbu nás ochraňují, kdyby vládnul senát. Ale případě bude záležet asi na prezidenta. Přesně tak, no. Miloše Zemana. Ať je jaký chce, tak přece jenom svým způsobem. Je to pojistka, byť chabá v mnoha případech, ale mohlo by být hůř. Tak, první dotaz. Ano. Co k tomu člověku jménem Rychetský, o co tomu člověku jménem Rychetský jde, když se tak úpěnlivě snaží poškodit český stát? Zajistí mu tu nesmrtelnost? Tak mě hned napadlo, co napsal Karel Čapek. Prohlášení vojevůdce. Ať si jsou trosky, jen když budou mé. Ano. Pane Kapale, bylo by ještě technicky zvládnutelné stihnout odhlasovat v parlamentu zákaz vstupu koalic do voleb? Já si myslím, že by se to klidně mohlo stihnout, ale on to nikdo nepodá, protože tam teďka po tomhle tom ústavním nálezu naprosto zbytečné. Protože já jsem přesvědčený o jedné věci. Ty koalice, které tady dělali, tak ty chtěli, ty tady vznikly jenom z jednoho účelu, a to je konkurovat volebnímu výsledku hnutí ANO. A teďka, jestliže a potom by se rozpadly ty koalice, to oni všichni řekli, že by tam šli se každý sám za sebe. Nevím, jestli budou do voleb, nevím, uvidíme, jestli budou jako koalice nebo voleb, nevím. Nevím, ale každopádně jsem tak přemýšlel o přestávce, Soňo, že zítra tady budu mít od 19 hodin poslance SPD Jiřího Kobzu a já jsem s Jirkou o tom ještě nemluvil, ale zítra mu budu volat, protože mluvili jsme o tom, co jsme měli původně v plánu, to znamená Benešovy dekrety a zvedání se solidáky. Ale budeme se věnovat i tomuhle tomu. Nevím, jestli bude mít Jirka Kobza už nějaké informace, ale pokud jsme dostali informaci od Martina, který sledoval Tomia sledoval právě v té televizi, kdy byl místo našeho pořadu, tak on říkal, že se budou muset nad tím zamyslet. A já, když jsem se na to tak koukal, tak jsem si říkal, oni by na to mohli SPD taky vydělat, kdyby měli 12-13%, takže právě to je ten otazník. Ta otázka, ano. Jo, ale zase otázka je druhá, jestli se tím tak neoslabí ANO, že i když by potom chtěli ovlivňovat dění, tak nebudou mít stejně šanci, protože by ovládli to Piráti demoblok. Ano. A to by byla tragédie. No, v každém případě ta stabilita bude nabouraná a vážení posluchači, co si budeme povídat, není to nic, co by prospělo tady tomu státu. Ne. Ten pán to správně označil, to je opravdu takový rozbíječský. Tady už je takový chaos a ještě vezmeme si, že jsme v nouzovém stavu. O to víc tady by měli být lidé zodpovědní. Jak vidíme, tak předseda ústavního soudu se zodpovědně nechová. Chová se účelově, my jsme to tady říkali, a Tomio také o tom mluvil, že to všechno vlastně je účelové, tady ta změna. Všechno proti Babišovi, přesně tak. Ono to může mít i kontraproduktivní, protože ti lidé se možnou naštvat. Ano. A říct, oni jdou proti Babišovi, tak já jim to hodím. A už jsem to dokonce četl, jo? Máme tady telefon. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím Soničku. Taky zdravíme. Ahoj. A zdravím posluchače. Já jenom k tomu Rychetskému, jo. Podle mě tenhle ten člověk už tam dávno nemá co dělat u toho ústavního soudu. To je můj osobní názor. A mělo by se podle mě i právě začít těma soudcema ústavníma a tohle. Pak by šli politici na řadu, to čištění, myslím. Protože když jsem poslouchal dneska ráno pana Ivana Davida s Tomiem, co se na nás chystá v tom europarlamentu, že nějaká ta komise, jo, budou řešit právě otázku těch Benešových dekretů, tak oni mají jednat o tom, mají jednat někde na Slovensku, na slovenské vládě,
přitom nejde vůbec o jejich území, skoro Slováci. Ne, skoro, naprosto nejde o jejich území. Jo, no. A my tam nemáme vůbec ani jedno zastoupení v té komisi složený. Tam je nějaká složená komise, která to má projednávat. A my tam nemáme ani jednoho člověka. Takže to je o nás bez nás. Ale to je jako účel, ano. Je to účel. A přesně tak. A ještě do toho ten Rychetský a tohle. Takže já to vůbec nevidím jakoby už nějakým způsobem optimisticky. Jo. Naděje umírá poslední, to víme všichni. Jo. Toho se nikdy nezdáme, já jsem hrdej na to, že jsem Čechoslovák a že jsem se v Československu ještě narodil. Takže a máš pravdu, Pepo. Hrozný. Ukrajování tý, ještě v tomhle tom nouzovém stavu, teď jak se to tam zmiňovala, tak to je šílený. To je nákupy, postavění nemocnic, jenom vyhazování peněz. Ono to není vyhazování peněz, ono to je někdo, že si namaže. Ano, jo, pěkný. Jo, má domů, jak se říká po česku. A je to opravdu šílený a nedej bože, Bůh nás ochraňuje od toho, aby se ten dredatej feťák stal premiérem. Ano. Tady je, Pepo, velký problém a proto já jsem příznivcem SPD a jeho voličem, protože oni chtějí udělat odvolatelnost politiků, soudců a všech dosud neodvolatelných činitelů. Dneska my máme nastavený pravidla tak, to si nastavili za oposmlouvy, že jsou neodvolatelní. A to by se mělo změnit. Například pan Rychetský, ten to má až do roku 23, tomu bude 80 a nikdo ho nemůže odvolat, i když dělá takovéhle kraviny, jo. Politiky taky ne. A proto právě je potřeba, aby si tohleto všechno lidi uvědomili a volili jedinou stranu, která to má v politickém programu volebním. Přímou demokracii. Přímou. Přímou demokracii a odvolatelnost politiků, ano. Mimo jiné teda, že jo? Protože... Ano, ano, to souvisí právě s tou přímou demokracií, jo? Že ta odvolatelnost a tohle je tam základem. Jo? Tak ne, nesouvisí, to jsou dvě různé věci. Existují státy, které mají přímou demokracii, ale odvolatelnost politiku nemají. Jo? Takže tam to je navíc, jako ještě demokratičtější, než jenom přímá volba. Je to volba. O nastavení parametrů. Ne. Jo. Tak jo, no jinak Pepík, musím ti říct, že co jsem se dívala na reakce lidí k té současné situace, tak situace, tak skutečně jsou lidé zoufalí a velmi těžko to nesou. A do toho všeho chaosu ještě tady vznikají nové politické uskupení, nová politická uskupení. Dnes jsem se dívala, nechci jim dělat reklamu, ale bohužel dojde ještě i ke štěpení na vlastenecké scéně. Ano, je něco jako podobného na Slovensku a já mám zase tu zkušenost s lidmi, když jim to říkám o těch Benešových dekretech, teď jsem se zrovna tady bavil dneska asi ze třema, tak jim je to jedno. Víte, co mi řekli? No ať si to vmou, budeme mít levnější potraviny, nebo budeme mít stejné potraviny jako oni. A i to není pravda. Ty lidé jsou úplně jinde. Oni prostě se nechají koupit, nebo já nevím, jak to nazvat, nebo jasný, nemají jasný. Prostě to srdíčko. No. Pepo, díky, jsou tady další, tak abychom zase... Takže děkujeme za zavolání, ahoj. Tak já teď jemu další SMS-ku, protože tam tady volal nějaký posluchač, ale už to nevydržel, tak já zatím mu SMS-ku. Děčínský Rychetský snad jenom pro zisk překopali ústavu. Dle mého názoru stačilo vyloučit z ústavy vedoucí úlohu strany. Ale to tam je už dávno. Ostatní, já vem mu telefon a pak to přečtu znova. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím. Dobrý večer. Michal Střebíče, zdravím vás. Já se chci zeptat, pane Kapale, ono to je jak teďka vlastně s tím, že ten ústavní soud něco dal, ale teďka to bude muset schválit sněmovna stojeničku, nepletu se, ne? Teďka se musí pro tomu přijmout novela zákona, volebního zákona, která to bude upřesňovat.
musí se zároveň stanovit nový výpočet těch přepočtu těch propadlých hlasů. To se musí všechno stanovit 101, ano. No, takže zase já v tom vidím trošku potenciál, jako když bych byl pozitivní, tak v tom vidím potenciál, protože ANO má 78, SPD 22, takže já v tom vidím zase potenciál v tom, že Andrej se prostě bude muset posnažit s SPD a pro SPD to může jakoby představovat výhodu do příštích volebních, jako do příštího volebního období vlastně po volbách, protože vlastně tam může fungovat nějaká dohoda mezi něma, že jo, a díky třeba tady té dohodě potom SPD prosadí, nebo Babiš pomůže SPD prosadit nějaké věci, jako jo, ohledně migrantů. Tak a právě a teď jste udělil řebíček na hlavičku. SPD má v současné době 20, mělo 22, 3 odešli a přišel Jarda Foldyna. Takže má 20. A jestliže má teďka v současné době Babiš 78, tak je to 98, takže potřebují tři lidi. Jenomže... Dva. Tři. Potřebují 101. Potřebují 101. No, oni potřebují ale 100, aby jako tomu zabránili, ne? Ne. Pokud by bylo 100 a druhá by byla stovka, tak by se v podstatě hlasovalo dál, protože musí se rozhodnout. Jo? Takže oni musí se to odhlasovat, ten zákon, ta novela se musí odhlasovat 101. Pokud by bylo jenom 98 poslanců, a to je teďka spekulujeme, že SPD bude proti tomu, což nejsem si jistý, tak zbývá 102 poslanců a ti by si to prohlasovali. Jo? No a teďka jde o to, že Babiš může lobovat i přece jenom nějaké Skálovo křídlo tam je, nebo část prostě příznivců pana Skály, kteří jsou prostě pragmatičtí u komunistů, takže si myslím, že Babiš může lobovat i u komunistů a že to je ještě prostě, že nemají jistotu, jako tady tom, že by to prošlo, jako tady ta změna. No jistotu nemají, ale uvědomte si, že všechny ty strany, které měly těsně přes 5-7%, tak pro ty by ta Dohontova metoda, která se zrušila, tak byla velice nevýhodná. Mm-hmm. Pro ně by to bylo výhodnější. Vemte si, STAN má v současné době podle Dohontovy metody má 6 poslanců, protože měl 5,07% hlasů. Kdyby se nepřepočítávalo podle Dohontovy metody, ale podle prostého součtu hlasů, by mělo 10 poslanců. To znamená o 4 víc a to je podstatný rozdíl. Takže já si nejsem jistý, zda ty malé strany budou proti tomuto volební novele hlasovat. Vůbec nejsem. Já jsem ještě o tom nemluvil se SPD, protože teda hovořil, ptal jsem se na to Tomia dneska, ale on mi řekl, že to ještě neví, že to musí nejdřív, je to čerství, musí to nejdřív analyzovat, vyhodnotit a teprve potom zaujmou stanovisko. Takže... A počkat na nabídku Babiše třeba? Ne, tam se nejedná o Babiše, tam se jedná o postoj k tomu projednávání, že jo? Takže uvidíme, jak to bude dopadat, no. Na druhé straně... No, jako je možné, že v komunistické straně ještě třeba zbyli nějací státníci a že si řeknou, nebo státotvorní lidi, a že si řeknou sakra, tak když to tohle projde, tak se tady budou dít čoro moro, něco jak v Americe, jo? Takže třeba i na úkor toho, že ta strana bude mít po dalších volbách míň, tak prostě budou myslet zdravým rozumem, jo? Že se nechají třeba. Otázka pohledu. Já se obávám, že takovýto lidé se tam u těch Filipínců nenajdou. A ještě bych tomu dodala, že v poslední době udělal Andrej Babiš podraz na KSČM a podívejme se na SPD, které tam mělo zákon o těch lidech, kteří dostávají různé dávky a nepracují. A podívejme se na to, Babiš řekl, že tento zákon, který tam předkládalo SPD, že nepodpoří, ale předtím jim to slíbilo. Takže Babiš se chová tak, že nevíte podle... Že nebo mluví pravdu a on účelově. Zrovna jako momentálně. Takže to je otázka,
jako ty strany SPD a tak dále, no, oni mu nic nedluží, ale naopak on dluží jim. Jestli z toho můžou něco, jako nějaký plusy dostat, veme si, že za 8 měsíců jsou volby, je to velmi krátká doba, co jim může nabídnout Babiš. A můžou se na to spolehnout? Nemůžou. Nehledě na to, že nesmíme zapomínat na červený telefon z Berlína. No, to je další věc. Jo, protože už mezi po volbách minulých probíhalo velice úspěšně jednání ANO, SPD, a do té doby, než se to domákli novináři z Německa, napsali to tam a Merklová zavolala Babišovi a ten večer se domlouval s Tomem Okamurou na ministerstvech už a druhý den ráno řekl, že s nima do toho koalice nepůjde, že půjde s ČSSD, kterou předtím razantně odmítal. Takže to je další řekl bych, hráč na poli politickém tady u nás, bohužel je mimo republiku. Je to Merklová a Evropská unie. Jenže tehdy mu neteklo zase tak nebo jak teď. No, já si myslím, že to bude, že teďka se bude mít Andy hlavu v pejru a bude hodně diplomatický. Teďka tady se totiž jedná o jinou věc. Tady se opravdu jedná o to, on vyhraje volby každopádně, to je jasné, ale jedná se o to, jestli bude mít k sobě parťáka, kterým by dali dohromady 101 poslanců, aby mohli vládnout. Ano, jestli, takže v podstatě tady ty volby, pokud budou, tak bez ohledu na to, Dehontova metoda nebo Nedehontova metoda, tak jestli to je souboj mezi Piráty a SPD, je to souboj mezi zničením České republiky a nadějí na to, že si ještě aspoň nějakou tu suverenitu uchráníme. Takhle by to měli lidi brát. A bude záležet na tom, kolik budou mít oba dva tyhle ty subjekty hlasů. Protože Babiš, já nepředpokládám, že tam do toho výrazně promluví ODSK, to moc nepředpokládám, můžu se mýlit samozřejmě, ale kdyby ODSK měla, dejme tomu, tolik hlasů, že spolu s Babišem by dali tu 101, tak si vemte na to jet, že by se na ní Babiš obrátil. No, ale když teďka Babiše podrží SPD, jako v tom hlasování vlastně o té změně toho volebního zákona, když ho podrží SPD, tak budou mít jako v karty na to Babiš, silné oni, že jo? Na to Babiš kašle, pane Michale. A vždycky na možná to kašle. Možná jsem naivní, no. No a Tomio se musí chovat pragmaticky. No jistě, nemůže mu věřit. Tomio tvrdí, jak zná Babiš a jedná s ním často, že mu nevěří ani když ho zdraví dobrý den. Takže asi tak. Takže je to takovýhle partner, co s tím naděláte. Tak jo, nebudu zdržovat, mějte se taky. Pěkný večer. Naschledanou. Tak a já teď dočtu ten dotaz. Jičínský, Rychetský snad jenom pro zisk překopali ústavu. Dle mého názoru stačilo vyloučit z ústavy vedoucí úlohu strany. Ostatní mohlo klidně zůstat. Dnes už se vyjádřil k panu prezidentovi i Paroubek, jak jinak, než jako idiot. Můj názor je ten, že bude jen větší počet příjemců peněz daňových poplatníků, 1000 stran a nakonec EU sežere všechno. Píše Václav. Nevím proč, ale přestalo mě fungovat vkládání háčku a čárek. Tak, pane Václave, nepřibyde žádných dalších vyžírků, aspoň ve sněmovně. Je jich tam 200 od samého počátku a 200 jich tam bude. Takže ty strany, které přibývají, tak většinou nedostanou se nad 1,5%, aby pozbírali žádný nějaký státní příspěvek, a tak to dopadne i v těch volbách. Jenom seberou hlasy, ale nedostanou vůbec nic. To se stalo za celou historii České republiky jednou jedinkrát, že strana nedostala 5%, ale dostala přes 4% a dostala za to peníze. A to bylo Hnutí suverenita a Dělnická strana v roce 2010, a to byly jediné dvě strany, které to dostali. V roce 2017 to byla ta taková pseudo sranda partaj ANO bude líp, a ty dostali taky jeden přes 2%, dostali nějaký asi 4 miliony, jenomže se Hnutí ANO obrátilo na soud, protože bylo zneužito jeho značka ANO,
a lidi si to pletli, jo, takže ta paní, která to v podstatě založila, tak ty peníze musela vrátit nakonec. Tak já se domnívám, že tam ještě ve stejné pozici bylo víc stran, ale právě z té pravicové strany a my to nesledujeme přesně, ale Já si nepamatuju, že by tam byla další strana, která by měla ono totiž ze začátku ta strana musela získat 3%, aby dostala státní příspěvek, i když se nedostala do parlamentu s 5%. Pak to bylo sníženo na 1,5%. A od té doby tam, co já vím, tak 1,5% dostala jenom tato Ano Budelí. Ale není to podstatné pro naši diskuzi, takže jdeme dál. Ty tam máš tak, další dobrý večer všem. Právo. Zeman Osce varoval ústavní soud, čelí kritice. Miloš Zeman včera zaslal ústavnímu soudu nebývalé ostrý varovný dopis. Pokud by ústavní soud několik měsíců před říjným volbami zrušil části volebního zákona, může to mít nedozírné následky. Destabilizaci ústavního systému. Obsažný článek, zdraví Ema. Ano, prezident Zeman tam poslal, když věděl, že se to bude probírat, poslal článek, teda dopis, kde varoval. A navíc prezident Zeman dostal informace už koncem roku, že Rychetský to hodlá, protože Rychetský byl dřív kamarád Zemana, teďka ho nemá rád, je nepřítel. A co se tam stalo, Vladimíre? Názorový rozdíl. Řevnivost. Nevím, protože... Mně to přijde, že to bylo úplně jako na schvál. Ano, bylo to na schvál v podstatě, ale mně to zase přijde, protože pan Rychetský asi se nedokázal smířit s tím, že on je pouhým předsedou ústavního soudu a jeho dlouholetý souputník je dvojnásobným prezidentem. Je jako dva body období. Tak asi tak to vidím. Ale prezident, abych to dokončil, tu myšlenku, Zeman to věděl už před koncem roku, tohleto. A právě proto oznámil datum voleb tak brzo dopředu, protože nikde na světě nebývalo zvykem, aby se měnily volební zákony tak krátkou dobu před volbami. Tak se myslel, že tím ten ústavní soud trošičku zastaví. Jak je vidět, tak Rychetský ho nezastaví nic. A další věc, jsem čet názor, že nadáváme Rycheckýmu, ale přitom tam proto odhlasovalo 11 z 15 soudců. A já se ptám, vážení, byli jste už někdy v nějakém uskupení, kde byl silný předseda, už se někdy viděli, že by se někdo postavil proti svému šéfovi? To jsou výjimeční lidé, kteří se dokážou postavit šéfovi, který rozhoduje o jejich prémii. A kolika z nich bude končit mandát v nejbližší době? Z těch 11, co hlasovali proto. O tom mluvila Marie Benešová. Zeptám se, kolik zastupitelů dokáže vzdorovat svému starostovi. Většinou to bývá tak, že to, co navrhne ten šéf, tak to všichni jako vovce odsouhlasej. Tady se našli 4 stateční ústavní soudci, kteří teda byli z toho zrození a hlasovali proti. 11 ovci. Ano, byl to takový dizent ústavního soudu. Ano, takže máte pravdu, paní Emo, ten článek tam byl zasán už je to delší dobu, a jak je vidět, tak ten Rychetský už přestal brát ohled i na prezidenta. A možná mu to udělal opravdu, jak říkáš, na schvásoně. Tak další SMS-ku. Dobrý večer, jsem Rycheckým znechucená, jak si dovoluje zasahovat do politiky. Snad jedině Zeman v tom může něco udělat. Bůh nás ochraňuje před piráty. Jitka z východních Čech. Co by si k tomu řekla k této SMS-ce? Tak já jsem už mluvila o Zemanovi, že pro mě v tomto případě je taková pojistka, protože když jsme zhodnotili veškeré možné alternativy, tak je možné, že i on by ještě mohl zabránit úplně některým strašným scénářům, jako třeba tomu, že by vládnul Senát. Takže asi jsem ráda, že tam ten prezident je, máme k němu výhrady a samozřejmě se obáváme i toho rostoucího
tlaku Pirátů, ale jak se říkal, záleží na lidech. Tak já se domnívám, že prezident Zeman má z naší ústavy velmi omezenou moc. On proti tomuhle tomu výroku nemůže dělat vůbec nic. On nemůže dělat ani to, že by odvolal ústavního předsedu ústavního soudu, protože je neodvolatelný. Naše ústava, naše zákony to nepřipouštějí. Může udělat Zeman jedinou věc, že jestliže se prosadí, protlačí tento novela toho volebního zákona sněmovnou, tak to předpokládám, že to podepíše Senát a on to nepodepíše. Ano. To je jediná věc, že to bude vetovat. Ale protože my u nás máme takový nesmyslný zákon, nesmyslnou legislativu, že jestliže potřebujeme jeden zákon odsouhlasit 101 poslancem a vetuje ho prezident, tak opět stejnými 101 poslanci přehlasují veto prezidenta. Správně, aspoň podle mě by to mělo být, aby byla zachována úroveň, teda myslím si státnická úroveň nejvyššího představitele státu, tak by se mohl přehlasovat minimálně 120 hlasy, tedy ústavní většinou, 3/5. A to tady bohužel nemáme a mělo by se to změnit. Tak. Jenže podívej se, kdo je v Senátu, kdo tam sedí. To by musel být zřejmě prezidentem Rychetský. Pak by se to změnilo. Jistě. Tak tady nevydržel posluchač volat, tak zavolejte prosím vás znova, já vás vemu. Teďka, než začnu číst novou SMSku, ono to sice má zpoždění, ale my ještě chvilku počkáme tedy, protože už tak už tady slyšen. Je. Tak dobrý večer, už se slyšíme. Můžete hovořit. Stište rádio, neposlouchejte rádio a hovořte podle jenom po telefonu, prosím. Tak bohužel. Tak, bohužel, ticho. Ono dovolat se, tak. Pak když někdo volá poprvé, je to obtížné. Prosím vás, ještě jednou. Držte se návodu, který říkal Vladimír. Jestli ještě jednou, když neposlouchejte rádio, když voláte, stište si ho. Vysílání má 37 vteřin zpoždění, takže teď vemu znova a uvidíme. Tak, teď se slyšíme, dobrý večer. Dobrý večer, Šárka z Polabí. To je nový. To je někdo nový. Saničku. Dobrý večer. Dobrý večer, chtěla jsem se ještě zeptat teďku, jak víte o tom panu prezidentu Zemanovi. Slyšela jsem nějaký, že měl říci, že snad pokud by stanovalo nějakého toho premiéra, takže by to dal jedné straně. Pochopila jsem to dobře, že by teda neměly šance ty koaliční spolky? Ne, on to řekl jinak. Prezident Zeman řekl, že ústava České republiky, a je to, ono to není úplně explicitně tak napsané, ale je to takový úzus, dlouho už první republiky platný, že prezident pověří sestavením vládu předsedu nejsilnější strany vzešlé z voleb. Tam se nikde nehovoří o předsedovi koalice, ale o straně. To znamená, že teď si vezměme, že by koalice tří stran, Piráti, nebo dvou stran, Piráti a STAN, měla více hlasů, nežli ano. Tak by Zeman propočítal, kolik dostali Piráti a kolik STAN. Jednotlivé strany. Uh-huh. A protože by dostali míň než třeba ano, než Babiš, tak on by nebral potaz koalice, ale jednotlivé strany a prověřil by předsedou sestavením vládu nejsilnější stranu zešlou z voleb, tak jak to uvádí ústava. Dobře, tak děkuji za vysvětlení, to mi nebylo jasný. Děkuji moc krát. Děkujeme. Já si ale stejně myslím, že pan Zeman, že do toho ještě zasáhne, protože myslím si, že on se nebojí. Je to taková pojistka, doufám, že pokud by to nějak bylo, takže se stane, tak stane. Asi tak. Já vám řeknu, co já se domnívám. Pokud tady vznikne opravdu vládní krize a hrozilo by, že se rozpustí sněmovna a že by vládl Senát, což by byla tragédie, tak on může zmenovat úřednickou vládu podle svého uvážení. A on už několikrát prohlásil, že by jmenoval Andreje Babiše. A ta by mohla vládnout jako úřednická vláda neomezeně dlouhou dobu bez důvěry. Prakticky tady v té neřešitelné situaci. Taková je legislativa.
Dobře, děkuji vám za vysvětlení a budeme doufat, že to dopadne všechno dobře. No. Taky tak, doufám. Mějte se hezky. Děkuji za vysvětlení a dobrou noc. Tady se nám ozývá nový hovor, tak já ho tady vemu. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane kapele. Dobrý večer. Já si právě myslím, Václav Vodráška z Plzně. Já si prostě myslím, že de facto takhle oni uvažují, že vlastně pana Zemana, prezidenta Zemana, odvolají pro neschopnost, nebo já nevím co. To nejde. Je to další tah. To nejde. Prosím vás, prezident přijde o svůj mandát pouze v případě úmrtí anebo v případě ztráty schopnosti výkonu své funkce ze zdravotních důvodů, což musí posoudit nezávislé koncilium lékařů. A to koncilium lékařů se nemůže svolat samo o sobě, ale to koncilium lékařů stanovuje premiér. A takže tady v tom případě, tohle to chtěli udělat u Václava Klause, když nechtěl podepsat Lisabonskou smlouvu, tak už právě tehdejší premiér, nevím, jestli to byl Nečas, nebo ne, kde to bylo příliš samozřejmě svoje, nevím. Tak ten už pověřil to konzilium, aby Klause prohlásili za nesvéprávného. Proto to teda nakonec se skřípatem zubů podepsal. A protože my známe vztah Babiše a Zemana navzájem, tak se obávat o to, že by odvolali Zemana kvůli zdravotnímu stavu, je v podstatě, řekl bych, nerelevantní. No, nevím. Já si myslím, že prostě já už jsem znal prezidenta pana Svobodu, generála Svobodu, a tam se to tak nějak taky dlouho a pomalu se nás považovali za blbce a doopravdy to tak dopadlo. Ale tam to bylo úplně něco jiného, pane Václave. Já vím. Ludvík Svoboda, byl těžce nemocnej, byl upoután na lůžko a ještě půl roku zůstával ve funkci prezidenta, i když ji prakticky nevykonával, protože ti odpovědní čekali, zdali se z toho ještě nedostane. A teprve potom on na radu dalších byl, on abdikoval v podstatě, nikdo ho neodvolal. On abdikoval kvůli zdravotnímu stavu. Jo. On neabdikoval. Ale abdikoval. Dobře, rozumíme si. Díky, naschle. Tak já ještě bych se vrátila k tomu premiérovi. A vlastně tady Vladimír Špidla byl premiérem do 4. srpna 2004. Tak Špidla to byla. Pamatuju se, jak v roce, a to už odbočuju, v roce 2002, kdy byly povodně, on vlastně tehdy aspoň trochu se angažoval, zatímco Václav Havel byl v Portugalsku. A nechtělo se mu tehdy zdášel se vrátit nakonec. Co se budeme povídat, bylo to velmi od něj takové, řekl, sprosté a přesně to vyjadřovalo to, jaký má vztah tady k té zemi. Další SMSka. Dobrý večer vám oběma. Podle mne to nejvíce pomůže TOP 09 a rozhodnutí je de facto 5 měsíců, 3 měsíce před volbami, musí být jasno. Mají na to 5 měsíců jenom, protože 3 měsíce před volbami musí být jasno, co se týče kandidátek, aby se stihlo vše připravit na volby, komise, letáky a tak dále. Ale hlavně musí být sestaveny kandidátky. A právě při změně volebního zákona se pravděpodobně budou volit, budou se měnit i už teď sestavované kandidátky. Jo. My nevíme, jak ty strany na to zareagují. Nevíme, jak to zareagují. Takže situace je ale za 5 měsíců, máte pravdu, za 5 měsíců
by měli oni rozhodnout, jestli tu přijmou tu novelu nebo ne. Tam je to snad do konce července nějak daný, myslím, ten termín. Ano, do konce července museli být sestaveny kandidátky podány. Vím, jak to bylo v jiných volbách. Ano, takže mají na to krátkou dobu, ano. Bylo to vadycheckého svinstvo. Takže telefonický hovor. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, Martin z Prahy, zdravím paní Sono, pane Kapale. Já jsem dneska, takhle ještě řeknu teda, že od soudruha Rycheckýho je to určitě kudla do zad, jako jo, to si myslím, to mě napadlo okamžitě, jo. Ale přes den jsem poslouchal Radiožurnál a byl tam náš vzorový europoslanec pan Polčák a Válková, jo. A ten redaktor se ho ptal, jestli teda půjdou v té koalici, která tam má, že on je za stan, že jo, Polčák. Ano, ano. A on řekl, že určitě, že sami do voleb nepůjdou, protože jejich hlavním cílem je porazit Babiše, jo. A Válková se rozesmála, jo, takže to mě pobavilo, tahle ta jejich příhoda v rádiu. A pak bych chtěl ještě říct, že ty malý jako vlastenecký strany se teďkom dávají dohromady, začínají se houfovat, vzniknul projekt, který mu teda taky nebudu dělat reklamu. A při tyhle tý, jako situaci, která teďkom je, jestli tenhle ten zákon projde, tak oni se teda nechtějí přidat k SPD, že jo, jako ať už k tomu mají jakýkoliv důvody, nedá se jim to jako ani úplně vyčítat, protože těch stran je asi 180 nebo kolik, jako to je úplně šílený, jo. Ale na druhou stranu zase bych jim teda přál, aby se dali dohromady, aby se třeba přes těch 5% dostali, protože pak by vlastně ty hlasy už nemohly jít jako dál někomu jinému, jo. Takže ať prostě ukážou teda, co umějí, no. A ono vlastně potom v tom parlamentu se stejně spojí s tím SPD, že jo. Jako nespojí. Vlastně názor, asi jo? Máme oba dva stejný uskupení, tam to vůbec nehrozí, prosím vás. Tam to nehrozí. Tam hrozí naopak větší rozstříštěnost v parlamentu. No, my nevíme. Já jsem o tom přesvědčen, jak znám oba hlavní aktéry, tak tam to nehrozí. Vladimíre, že by se spojili se SPD. Já jsem o tom přesvědčen, já neříkám, to tak bude. Já jsem o tom přesvědčený, že to tam nehrozí. Já si myslím, že to Tomio Okamura je diplomat. Myslím, že je opravdu lepší, aby jako ty vlastenecký hlasy, které normálně propadávají, jako nic se z toho neděje, každý si jde za tím svým, že jo, a nedostanou se nikam, tak aby se prostě spojili, o což teda jde, že jo, a dostali se třeba přes těch 5%, aby ukázali, co umějí, jako no, to je jako to, co já si myslím. Jako SPD se určitě dostane, to jako věřím tomu, že stopro, no a měli by vlastně za sebou ještě někoho, kdo by měl lepší názory než, já nevím, ODS, Piráti, STAN a tak dále, jako, že jo, takže jako byla by to lepší než tyhle ty partaje stávající, které tam jsou. No. Pokud by to uskupení podařilo vyšoupnout ČSSD sebralo hlasy ODS, STANu nebo Pirátům, pak bych mu tleskal. Musíme si ale uvědomit, že toto uskupení sebere hlasy jen a pouze SPD. A pak tady máme obrovskou skupinu lidí, která nechodí vůbec k volbám. A ta by také mohla ovlivnit to, jak volby dopadnou. Takže máme tady ještě další uskupení a já ho budu jmenovat Otevřeme Česko. Uvidíme, jestli oni právě jsou takový specifický subjekt, který míří na lidi, kteří právě k volbám nechodili. Většinou to byly nějaký restaurátoři a majitelé hospod, kteří si dělali ten svůj kšeft, vytížení, všechno, ale k volbám nechodili, tak možná, že i tady by mohlo něco vzniknout smysluplného. Tak dneska máme 3. února 21 a je 20.54. Vzpomeňte si na mě, protože já v tuto chvíli tvrdím, že nevěřím tomu, že Otevřeme Česko nebo to nové volné uskupení, že získá 5%. Já tomu zkrátka nevěřím. Jo, protože tady se totiž, víte, a mám známého, velmi dobrý člověk, kamarád, šel do senátních voleb, já mám 5000 příznivců a hlásej se tam tisíce další, že už ani je nesmím přizírat na Facebooku. Jiti mě budou volit a já to, těch 5000 hlasů by mi stačilo,
Nakonec těch hlasů dostal 174, vážen. A tady ty uskupení, na náměstí je 3000 lidí. Na Facebooku se opakují v pořád stejní lidé. To nejsou voliči, prosím, to jsou příznivci. A já jsem přesvědčený. A vzpomeňte si na mě po těch volbách za 8 měsíců, nebo 9, že je to moje prognoza, že tyto malé strany, 5%, a nově vzniklé strany už vůbec ne, 5% nepřekročí. Všichni politologové tvrdí, že uspějí pouze zavedené strany, které nezradily svůj program a nezradily své voliče. Ty, co zradili svůj program a své voliče, to je ČSSD a komunisti. Ty, co nezradili, to jsou Piráti, ty jedou furt stejně, my chceme moc, aby jsme si mohli rozhodovat, a SPD. No to jo, ale tam zradili, jako, že jo, Piráti zrovna třeba. Jako. Ale své voliče nezradili, protože oni ty jejich voliči chtějí to tež, co chtějí Piráti. Legalizaci drog. Já vím, ale oni ani ty voliči Pirátů si myslím, že ani neznají ten program. No neznají. Spíš jenom jako, že to je in, jo. Ano, přesně tak, ano. Protože teďka se o tom slyší, tak to je in, to jste řekl správně. Takže takhle jenom já si myslím, že opravdu tyhle ty strany se tam budou těžko dostávat. Něco jiného je, jsou aktivisti a jejich příznivci, a něco jiného jsou voliči a odpovědné strany, které mají opravdu dobré personální obsazení politiku. Tak ono, až dojde na lámání chleba, já doufám, že všichni si tady to uvědomí a že se zachovají zodpovědně. Nezachovají, budou volit ty malé strany a zase to bude 80%, protože to je český národ. Nevím, no, jak. Je to těžký, je to boj, no. Ale říkám, já to myslím tak, že prostě ty, kteří volejí ty menší strany vlastenecký, tak jako jde spíš o to, aby ty hlasy jako nepropadly úplně vniveč, jako jo. Já vím, já vám rozumím, ale oni propadnou. Zontovou metodou, že jo, a teďkom jako, aby prostě ty hlasy nebyly zahozený. Tak já si spíš myslím, aby teda, ať už když jich je teda tolik, jakože je, a je to takhle rozdrobený, tak ať už se tam dostanou teda, jo. Že je to lepší, víte, než aby prostě to bylo úplně, a já si myslím, že voliči jako SPD, že to je takový to tvrdý jádro, že ty se jen tak nenechají oblbnout. Víte, zase další taková známá věc. Lidé volí ty, kteří znají. Jestliže se objeví někdo nový, který ho nikdo nezná, tak ti lidé jsou po právu nedůvěřiví. To je jedna věc. A druhá věc, jestliže za těmi lidmi, za některými z nich, je něco nekalého, i když se snaží to napravit, tak ti lidé si to taky pamatují. Víte, psychologie voliče je tématem i v podstatě doktorandských prací. Jo, to je velmi, velmi složitý psychologický problém. Já stejně nejsem přesvědčený o tom, že těch 40%, co nechodí k volbám, tak i kdyby nad nimi stál muslimák s nožem u krku, tak k těm volbám stejně nepůjdou. Protože to jsou lidi, kteří jsou zabejčeni v tom, že nechtějí nic vědět. Nechtějí to podporovat. A nechtějí nic podporovat. A když problém nevidějí, tak neexistuje. Pštrosí politika. To je 40% lidí. Nadávat je jim to všechno u zadku. No, jim přesně tak. Akorát nadávají. Přesně tak. No, přesně tak. Tak jo, mějte. Mějte hezký večer. Taky děkuji za zavolání. Naschledanou. A držme si pěstky. Držme, naschledanou. Tak já vemu poslední dotaz, protože už máme 9. hodinu. Zdravím, já být Babišem, tak dám návrh zákona, který nepovolí koalice do voleb. Možná by proto hlasovalo SPD a KSČM, píše Božena. Já nevím, ale tenhle ten zákon by neprošel u mezinárodního práva, protože ta možnost tvořit před a povolební koalice se tady využívá už 200 let. Bylo by to další oklešťování svobody. Jo, protože by to bylo proti svobodě a proti volnosti. A účelově.
a já vyznávám svobodu a volnost a rovnost, takže mě by se to taky nelíbilo. Co ty na to? No, prosto souhlasím. Jak jsem říkala, bylo by to další ukrajování svobody. Ano, možná, že účelově momentálně by se to hodilo, ale vidíte, přesně tady k tomu dochází, když se něco udělá účelově, jako byl právě ten zákon, který pak nakonec Rychetský teda zrušil nebo částečně zrušil a který vlastně on sám vytvářel, jak jsem říkala, popřel sám sebe a ten jeho čin, i když je celého teda ústavního soudu až na těch čtyři statečné, tak je to podle mě nehorázný hazard v nouzovém stavu, 8 měsíců před volbami, takové je to opravdu hodně kách. Je to hodně měsíců před volbami, ale správně nám tady nějaký, který posluchač nebo posluchačka psala, že to je prakticky 5 měsíců. No samozřejmě. No, takže musíme odečíst ty 3 měsíce. Ano, ano. Vážení přátelé, Soni. Tak ode mě je to všechno. Doufám, že jste se s námi nenudili. Děkujeme za zavolání, za vaše názory. A když bude další ožehavé téma, horké, tak zase uděláme nějaký takovýhle pořad, abychom si s vámi vyměnili názory a eventuálně, abyste nás podpořili v tom směru, který my tady držíme. Děkujeme moc. No a já ještě upozorním, že o tomto činu ústavního soudu si zítra budu bavit s politikem Jiřím Kobzou, i když nepředpokládám, že do zítřka bude mít SPD jasno, protože to bude potřebovat analýzu. Ale nicméně se můžeme povídat o tom načasování a o tom způsobu. Takže vás zveme na další pořad na toto téma. Mějte se moc fajn, od nás je to všechno. Dobrou noc vám přeji. Já vám přeji taky dobrou noc a ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí.